Krásný den, je 14. listopadu 2020 a tady mám vysázený v 10 pakách salát kamenáč. 10 pak mám to tady vysázený, nějak to nestiháme, no ale ještě ho vysázím a uvidím, jak mě bude přezimovávat a jak ho budu dopěstovávat. Takže tohle to je salát kamenáč, který mě připravili, nebo osivo mě připravili ve výzkumném ústavu v Olomouci, tam, kde je databanka starých zelenin. No a tady se podívejte, jak vypadá sazenička kamenáče. Je nízká, malý listy má. No, tak na Facebooku stále nabízeli salát Zlatý rekord. Tak jsem si objednal semena Zlatého rekordu. A podívejte se, narostly veliký listy. Je to velký listy. A to teda nevím, jestli to bude dobrý. Určitě to je stará nějaká odrůda, Zlatý rekord, ale že by to vytvářelo takové pevné hlávky, jak kamenáč, nebo pevné srdíčka jak kamenáč, tak to asi nebude pravda. Tak Zlatý rekord byl vychválený na Facebooku a ještě na dalších stránkách jsem to našel. Tam nemá s kamenáčem nic společného. Tak to je všechno o salátu kamenáč teď 14. listopadu a já se těším na jaře. Naschledanou.